Jde zřejmě o nejchladnější místo v Havlíčkově Brodě. V okamžiku, kdy teploty na místním koupališti přesahují 30-stupňovou mez, se musí pracovníci zimního stadionu Kotlina pořádně oblékat. Udržet ledovou plochu ve vlně veder je velká výzva. No, je to hodně těžký. No. Hlavně si myslím, že to je taky tím, že máme přímý chlazení. To nám hodně pomáhá. No. Ale ani hokejisté místního klubu to nemají vůbec jednoduché. My se trošku schladíme, ale v téhle výstroji je taky hrozný hic a hlavně ta kvalita ledu. Se nedá si úplně závidět ta práce ledařům, protože můžou mrazit jak chcou a ten led je prostě se tříští. A tým druholigového klubu BK Havlíčkův Brod odstartoval letní přípravu už na začátku srpna. Na domácím ledě odehrál 4 přípravná utkání. Ve srovnání s jinými stadiony si hokejisté kvalitu ledu pochvalují. Teď jsme byli třeba na turnaji v Opavě a tam ten led byl prostě šílený, tragický, to oproti tomu tady je prostě krásný zrcadlo i v těchto teplotách. Úprava ledové plochy je od letošního léta pro pracovníky zimního stadionu o trošku snadnější. Město Havlíčkův Brod výrazně investovalo do rekonstrukce chladírenského zařízení. Měnila se komplet celá strojovna, to znamená kompresory chlazení, hadící věž je kompletně nová. Minulá technologie byla založena na kapalném dodávání čpavku a nyní je ten čpavek dodáván v plynném stavu, to znamená, že ho mnohem méně. Čpavek v kapalné formě byl sice oblíbený pro nízkou cenu a vysokou účinnost. V případě havárie jde ale o vážný problém. Čpavek je totiž toxický. Strojovna fungovala v tom původním rozsahu cirka 30 let, takže proto se přikročilo po této době k rekonstrukci a také i z toho důvodu, aby se snížila environmentální rizika a snížil se objem čpavku. Technologie chlazení ledové plochy byla placena nejenom z rozpočtu města, ale nám výrazně při této investici pomohla i dotace. Ta činila 11 milionů korun. Město doplatilo zbylých 3,5 milionu. Podle expertů je po rekonstrukci riziko úniku čpavku až o 95% nižší. Jestli to však usnadní údržbu ledu, se ukáže až v následujících měsících. Pro letní žurnalistickou školu Johan Čáp.